Tak, Claxton na rozkoku, takže máme balon zadarmo, dívej se, 3, 2, 1, hopí. Děkuju. Adeš, pojď sem. Nádherně, nice. Eliup, Adeš. Handles. Uni, jdu sám. Money. Jesus. Dobrý, dobrý, nice, krásný styl. To je on čo. A freeze, a freeze. Freeze. Nice boys, 10-0, děj se, jak dostávají sekec. Tyhle boys, pěkně. Not good. Pojď, pojď, pojď. Tyhle pěkná. Pěkná tricina. Bro, what are you talking about, man? Pojď, pojď, pojď. Je to sice dál, ale za to horší cesta. A to mi nevychádza. Kamu můžeš dunkovat, nebo já nevím. Když tam nikoho nemáš. A well-oiled machine. Škoda. Brutál. Nicholas. Tak to bylo docela dobře příjemné. Teraz se uvolní, kluci, jdi. Náš Mr. Trojkáris. Neskutečně. Let it rain, baby. Take a chill pill, brother. Napiju se. Těžká, kámo. Ty vole, tak ta byla. Kámo. Strašný. Tohle teď začíná být nějaká anarchie strašná, dívej se, co se tady děje. Nejlíp, na jednu přihrávku odstoupili vždycky. Rozhodnopádně, chlapci. Hezky tam. Opět nádherný uvolnění. Money. Tak pojď. Sims. Ty vole, kámo. To není možný. Cash. Dobrý, tak vracíme trícu, jestli se někdo uvolní jak člověk. Přeje na mě. Pojď, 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 kdo vybíhá? Je tam, bojí! A jsme zase ve vedení. Ruku nahoru. Ty vole, kámo, to snad není možný dneska. Tak pojď. Pěkná obrana, kluci. And again. Jdeme, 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 dívej se. Ty vole, ty nebráníš, no tak jí máš tam? Čago. Kamo, kde seš ty vole, oni zahrajou clonu od míče. A čuvá tady střílí jak na střelnici růžičky. Jasný, kamo, jednoznačně, vole, když mám lock D, tak to vždycky projde volně, že jo? To je další, všechno zvládáme. Všechno zvládáme, Boldon La, uklidni se. Vidíme, jak budeš drsný, až přijde Schroeder. Tak, ty jsi taky dobré. Výborný. Takhle, takhle dribluje, borec. Trenére, už to mám vystřelit, nebo ještě můžu driblovat dál. Ten mi docela dobře utek, no, neříkám nic. Payback s mistrem Bridgesem, dívej se, jak bude rychlej, sleduj to. Slam dunk contest, sit down boy. Klid, stejně prohráváš, makej. Nic. Dobře, tak ten mi utek trošku. Dobře, nic, ne. Ty vole, tak to snad není možný už, ne. No faceu. Boom, šakalaka. Dobře, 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 dobrá rýfa.
Aha, tak už zase nemáme dovolu lífu. Nice, krásný dekl. Facial. Sit down. Pojď, Johnson, to je ončo. A je tam. Yes, sirský. A jsme zase ve vedení, přátelé. Schroederovi to dej, zahraj clonu a jedeš. A jdeš, dívej se. Chago! Finish, mini. Dobře. Nice, dobře dobral, ty vole, kámo. Money. Yes! To je vypjatej fight. Krásnej deko. Handles. A je tam. Yes, kámo! Začneme jednoduše, zahrajeme si motion locomotion. A je tam. Oh yeah! Dobře, žádný strkačky nepotřebujeme, nic, ty vole, kámo. Brunson je nezastavitelný. A jdeš. Yes, sirský! Oh, už to vypadá jako pořádná gameska, co? Jo, pěkný guláš. Krásně zhozený a je tam, dívej se. Chago! Nice, a dankuješ. Oh! Jesus! Flat out insane. Pojď do loupou stíku. Pěkně jste zahrali. Haha, nachytal! To volal už dobře, ne? Dobře hrajete. Jaj, škoda. Ty, tak tam naběhni, ne? Borec tady vyklusává. Před ním nikdo není a Borec... Tam, ale tak ty jsi ještě mohl snad sprintovat, ne? Kámo, tak ale vyskoč, ty vole, aspoň milimetr na tu zem. Čekám na tu tvoji clonu, kdy přijde. Aha, to se docela... Tak, 78-72. Pojďme, chlapci. Ne, lidat jenom toho Brunsona, je to vyřešený. Nic. Kámo, to není možný, ty vole. Jaj. Jsem se naučil i střílet čestky díky tomuhle. Pojď, to už nestíhá. Nic. Yes, kámo! Brooklyn nezvítězí 83-78 nad New York Knicks. Krásná práce, chlapci, naprosto parádní zápas. Tleskám kabelka SK. Player of the game, Dennis Schroeder. For Grant Hill, Ali LaForce, and Doris Burke, and the rest of our 2K team, this is Brian Anderson signing off. Ještě kdyby tam poslal nějaký dunk aspoň. Ale šílený, už šílený.